Také na východě sněli lidé o novém životě. Tam ale ovšem rozhodovala Moskva. Východoevropské státy osvobodila Rudá armáda. Stalin proto považoval za samozřejmé, že budou podléhat jeho řízení. Svou moc chtěl prosadit, aniž by způsobil rozruch. Zařídil proto, aby vlivné pozice zaujali komunisté. V Polsku, Československu, Bulharsku a Maďarsku rozehrály komunistické strany promyšlenou partii. V tichosti obsadili klíčová ministerstva, spravedlnost, obranu, vnitro a začali nastolovat represivní režim. Jediný, kdo veřejně vyjádřil znepokojení, byl bývalý britský premiér Winston Churchill. V březnu 1946 během návštěvy Fultonu ve státě Missouri hlasitě odsoudil rychle rostoucí sovětskou hrozbu. Od Štětina na Baltu až po Terst na Jadranu byla napříč celým kontinentem spuštěna železná opona. Ale východoevropské vlády byly vůči rudému nebezpečí slepé. Stále je strašila nacistická zvěrstva. Pro ně byli pořád nepřáteli Němci. V Maďarsku, Jugoslávii, Československu, Rumunsku a Polsku byly poválečné roky příležitostí k vyřízení starých účtů. Cílem byli příslušníci německých menšin. Ať se v zemi usadili přednedávnem, nebo tam měli hluboké kořeny, všichni se stali nežádoucími osobami. V osvobozené Praze museli všichni německy mluvící obyvatelé nosit výrazné hákové kříže nebo bílé pásky na rukávech. Nesměli navštěvovat divadla, restaurace ani parky. Vztahoval se na ně zákaz nočního vycházení. Československé orgány však šly ještě dál. Zbaveni občanství byli Němci ve velkém deportování ze země. Uprchlíků bylo tolik, že se v tranzitních táborech setkávaly celé rodiny. Spojenci nijak nezasahovali. Britský ministerský předseda Clement Attlee označil za odůvodněné všechno, co Němce přiměje, aby pochopili totální a nezměnitelnou povahu své porážky. Vyhnání však neprobíhalo vždy tak poklidně, jak nasvědčují tyto záběry. Československé úřady obviňovaly Němce ze všeho možného. Když v Ústí nad Labem vybuchl muniční sklad, všechny prsty ihned ukázaly na Němce. Vypukla davová hysterie. O život přišlo 100 lidí. Lynčování Němců bylo na denním pořádku. Nedaleko Prahy natáčel amatérský filmař na 8mm kameru. Zachytil civilisty nahnané k okraji silnice. Podobně byly popraveny tisíce Němců. Jeden československý student přiznal, drželi jsme hubu, tak jako předtím celé Německo.
Republiku museli opustit víc než 2 miliony obyvatel německého původu. Po 1000 letech poprvé je naše území zbaveno Němců a také naposledy. Naposledy, protože Němci se k nám už nikdy nevrátí. Bývalým utlačovatelům se mstili i Poláci. Všichni příslušníci německých menšin byli vypuzeni ze země. Přestupní stanicí na cestě do exilu se jim nezřídka staly bývalé koncentrační tábory. Nezřídka docházelo i k násilným činům. Vyhnání Němců zorganizovali také Sověti. Hnání nenasytností vítězů zabrali část Polska. Jako odškodnění připadl Polsku kus Německa a jeho hranice se posunuly o dobrých 200 kilometrů na západ. Mapa Evropy se začala přepisovat. V letech 1945 až 1947 se východoevropské země soustavně zbavovaly německy mluvících obyvatel. Byla to jedna z největších migračních vln v dějinách kontinentu. Téměř 12 milionů osob zamířilo do Německa. Krutou hrou osudu pochodovali vyhnaní Němci stejnou trasou, kterou absolvovali židovské oběti nacistů, nadále prchající před pogromy. Jak prohlásil jeden britský plukovník, máme sklon brát Německo jako popelnici schopnou pojmout neomezené množství odpadu. Německé menšiny však nebyly jediným terčem násilí, které dál sužovalo Evropu. Etnickým čistkám a vyřizování starých účtů docházelo všude. Jakoby válka vymazala veškeré morální normy. V Polsku nelibě nesli existenci ukrajinské enklávy. Ukrajinští ozbrojenci odpovídali masakry nebo vyháněním polských spoluobčanů. V Jugoslávii se maršál Tito soustředil na likvidaci chorvatských separatistů, kteří kolaborovali s Hitlerem. Jeho režim nemilosrdně pronásledoval ustašovce. V řecké občanské válce proti sobě stanuli komunisté a monarchisté. Výsledkem byly desítky tisíc mrtvých. Poválečná Evropa jako celek nebyla schopná učinit jediný společný krok k jasnější budoucnosti a východ kontinentu se dál utápěl v krvi. Do roku 1947 všichni vysídlení nalezli domov. Němečtí váleční zajatci však dál pracovali pro vítězné mocnosti. Zatímco na západě se s nimi místní začali pomalu usmiřovat, na východě byli dál drženi v otřesných podmínkách. Zdálo se, že Sověti nikdy neodpouští. Jakoby extrémní počasí a nedostatek potravy měli dorazit všechny, kteří přežili krutost svých věznitelů. Třetina z nich, přibližně 1 milion osob, se z gulagů umístěných v odlehlých pustinách nevrátila. Židé, kteří přežili, zahájili nový život na západě.
Mnozí se vydali na cestu do Palestiny, v té době pod britskou mandátní správou. Odjížděli obvykle tajně, pod rouškou tmy. V roce 1947 převážela zásobovací loď, překřtěná na Exodus, víc než 4,5 tisíce přeživších holokaust. Byla zastavena královským námořnictvem, které odmítlo vpustit Židy do zaslíbené země. Zadržení byli přesunuti na vězeňské lodě. Britové je následně odeslali do Německa, kde se ocitli zpět v internačních táborech. Událost pobouřila celý svět. Jakmile skandál odezněl, Valné shromáždění OSN odhlasovalo rozdělení Palestiny na dva státy, židovský a arabský. Lidé, kteří přežili holokaust, měli konečně kam odejít. Problém židovských uprchlíků tím Evropa považovala za vyřešený. Stalin měl vlastní plány, jak zastavit šíření kapitalismu. Uplatňoval převzetí po moskevském způsobu. Kremelský vládce pobízel komunisty, aby se stali součástí vlády a následně z ní vytlačili ostatní strany. Zrodila se stranická diktatura. V Rumunsku proběhly rozsáhlé čistky v administrativě. Tisíce nepohodlných soudců muselo odejít. Volby byly zmanipulovány. K moci se dostali komunisté. Mladý král Michal byl nucen abdikovat. V Maďarsku se komunistům postavil ministerský předseda Ferenc Nagy. V červnu 1947 mu unesli syna. Premiér odstoupil, zaplatil výkupné a emigroval do Spojených států. O 3 měsíce později stanul v čele Bulharska zanícený stalinista Georgi Dimitrov. Svého rivala Nikolu Petkova nechal ihned uvěznit a odsoudit k smrti. Byl oběšen v září 1947. V Polsku proti komunistům vystupoval předseda Polské lidové strany Stanislav Mikolajčik. Stupňující se útoky ho donutili, aby v roce 1947 s manželkou požádali o azyl v Británii. Nechtěl jsem být pouhou ovcí. Zabili by nás. Naše strana už nedokázala déle fungovat. Stalinovi stačilo několik měsíců. Téměř celá východní Evropa nyní stála pod jeho praporem. Churchillovo proroctví se naplnilo. Kontinent rozdělila železná opona.